Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa. Dnešní video bude takový kecací a doufám teda, že bude rychlý, takže jsem se na to strašně rychle vrhla. Protože mi teďko přišel balík totiž od Sedony a já teda jsem se na to strašně těšila. Samozřejmě ty věci budou na e-shopu, co vám budu ukazovat. Nebo teda možná, že už jsou, protože se nejsem úplně jistá, kdy tohle video zveřejním. Každopádně balík teďko dorazil a já teda jsem docela jako nadšená z toho, co tam prostě jsem jako zahlídla. Ale ještě jsem to nějak úplně neskoumala. Takže teď to tady z toho balíku budu tak nějak tahat a budu vám ukazovat, co tam teda je, jo. Co bude teda i na tom e-shopu. No a samozřejmě to taky porovnám tak nějak vzhledově s tou Sigmou, abyste viděli, když tak ty případní rozdíly, jestli tam teda nějaký budou a teda jaký. Jo, jinak potom na ty ceny a na všechny tyhle věci samozřejmě se koukněte na e-shop Lovelyhair. Já dám odkaz takhle někam dolů pod video, ale myslím si, že Lovelyhair.cz, že to určitě všichni víte, kde to je, nebo jak to napsat, že se netrefíte někam jinam. Tak úplně první, co se tady na mě z té krabice vykouklo, tak jsou tyhle ty prospekty takový, k té Sedoně. Ona teda Sigma to má taky, já to dávám teda taky samozřejmě k objednávkám. Jo, takže tady jsou různý takhle prospekty o těch štětcích třeba, o té kabuky sadě, pak tady je nějaká, jo, to jsem vlastně objednala, to teda vypadá úžasně, tu jsem se tadyhle vytáhla. V tom pouzdru taková ta černorůžová sada, ta mi teda připadá úžas. No a potom jsem samozřejmě objednala tuhle tu Vortex sadu, což je teda sada, kterou má Lucka z Get the Look. A mě teda hrozně u ní jako zaujala ta sada. To jsem si říkala, že to musím zkusit. A protože jste si o ní psali, tak já bych ji přidala. Tak já doufám teda, že se vám bude líbit a jdeme se na to vrhnout. Takže úplně první věc, kterou vám ukážu, tak jsem objednala tyhle dva druhy štětců. V podstatě jsou to kabuky štětce. Řekla bych takový podobný, jako je Sigma. Myslím si, že tenhle ten 480 Sedona Lace, když ho takhle vám ukážu, tak si myslím, že to je teda úplně to samé jako Sigma, jo. Já radši možná, já to tadyhle vyndám z toho obalu, abych vám to mohla ukázat. Takže ten spodní je sigmácký a ten vrchní, teda ten růžový, ten je Sedona Lace. No tak já teda na první pohled, samozřejmě ještě jsem je neskoušela, ale na první pohled mi to teda připadá úplně to samý, takhle když to dám. Jo, i takhle, když se na ně šáhnu, tak ale o něco pevnější je pořád teda ta Sigma. Fakt, že jo, fakt, že prostě tam máte štětiny pevnější. Tohle ta Sedona má takový, ale strašně měkký štětiny, teda úplně teda opravdu samé, ty jak blázen. To ta Sigma taky. Ale možná, že jsou takovým jakoby míň pevný, ale opravdu to je teda jako rozdíl úplně, jakože skoro žádnej, no, jako nevím, fakt to mi připadá, že prostě v tom žádný rozdíl není, takhle když si to dám, teď vypadám asi jak blázen, tak mi připadá, že to je podobný. Tyhle štětiny se o maličko víc ohybají, jakoby, ale fakt nepatrně, takže to si myslím, že jako. Takže kdo teda chcete nějaký kabuky štětec na make-up a nechcete ho od Sigmy, tak si myslím, že tohle to je fakt dobrá volba, protože to je vážně skoro úplně to samý, jo. Tam jako rozdíl je minimální, skoro žádný. Tak potom tady mám od Sedona Lace tenhle ten dlouhý štětec, tenhle ten kabuky, který vlastně teda je na make-up, na pudr a tak dále. Má takhle štětiny, teda takhle vypadá. Doufám, že ho vidíte dobře. Je to číslo FB07. No a to je asi teda taková obdoba vlastně kabuky štětce zase týhletý F80 od Sigmy. Takže na první pohled, když je takhle srovnám, tak vidíte, že ty štětce jsou krásně hustý skutečně. Zase mi přijde, že jo, asi bych řekla, že tahle, já teda to mám zaprasený od make-upu, ale že ta Sigma je možná o trošičku jakoby větší ten průměr. Tahle ta je o trochu menší. A jinak, co se týče pevnosti, tak ta Sedona Lace má o malinko delší štětiny a má je o malinko takový jakoby ohebnější. Co se týče jemnosti, tak to mi přijde úplně stejný. To mi přijde stejný. Takže si myslím, že na nanášení make-upu tenhle štětec taky bude dobrý. Více ty štětiny ohýbají než tady u té F80, ale taky to zase není úplně takový velký rozdíl jako. Takže jo, určitě si myslím, že na make-up tohle bude super taky. Nakonec teda koukněte na ty videa, říkám Lucky, která je používá v praxi, já zatím je v praxi vyzkoušený nemám. Co jsem ale objednala a co určitě budu používat, protože to mě strašně zaujalo právě na videích, tak to je tenhle ten páv, tenhle ten štětec, tady tenhle ten, to je FB01, který je vhodný na pudr, vlastně na bronzer třeba takhle a tak dále, ale prosím, mně se to strašně líbí, tenhle tvar toho štětce, že prostě takhle uděláte, zapudrujete
zase jo, to je teda, to prostě mě nadchlo, takže ten jsem musela vzít. Tak ten teda vypadá, že je krásně teda jemnej, taky na pudr úžasný. Jo, takový opravdu hustý, jemný štětec, teda ten se mi líbí moc. Takže to je další věc, který teda jako docela asi budu nadšená, ten hnedka zkouším, jenom vám to říkám, já jsem to neskoušela nějak, jenom vám to ukazuju, jo, takže prostě nemůžu. Jo, a takže jdeme na tuhle tu sadičku, tak to se těším na to, tadyhle já takhle oddělám z toho obalu čustivýho, abyste se mohli podívat. Takže to je teda takhle sada tady v tomhle tom černém pouzdře, je to prošitý růžovejma stehama a je to zase na ty patentky. Ono vidíte, že ono všechny tyhle ty štětce, mě to připadá taky trochu jako teda obdoba Sigmy, nebo možná i jako kopie Sigmy, že si myslím, že Sigma byla dřív, ale tak to je celkem jedno. Hlavně, když to bude kvalitní a dá se s tím líčit, jo. Tak, takže takhle to odevřu a takhle jsou v tom teda tyhle ty štětce, který teda musím říct, jako vypadají jako fakt na pomazlení. Vypadají nádherně takhle v tom pouzdru. Je tady teda štětec na pudr, který takhle, když zase můžu vám ukázat s tou Sigmou, tak mi připadá, že ta Sigma je teda hustší, to je vidět, že je taková hustší, hutnější, ale nicméně zase to jako si myslím, že není na škodu, protože zrovna u toho štětce na pudr je to jako nevadí to, jo, si myslím, protože faktem je, že tenhle se je hodně takový hutnej, hustej. Jinak jemný je krásně, teda to musím říct, že opravdu sametovej, nádherný. Tak potom tady mám štětec na tvářenku, který taky doufám takhle vytáhnu. Tak, štětec na tvářenku, zase zkosený. Zase když bych to srovnala, tak tady vidíte, jak to vypadá. To si myslím, že v podstatě je stejný. Oni tyhle štětce se jakoby takhle rozťápnou, když je potom nesušíte, takže jsou takhle jakoby svázaný, tak oni se takhle jakoby trošičku rozjedou, ale ono to nevadí, protože aspoň krásně opravdu tak to rozblendíte, dostracená, rozmažete právě potom tu tvářenku. Takže to tady máme na tvářenku, pak je tady samozřejmě štětec na make-up, který ten asi bude taky stejný. No pak je tady štětec na make-up další, tenhle ten s těma dvojíma štětinama. Tak, ten já si tadyhle vemu taky od Sigmy, abych se na to koukla. To mi připadá asi dost jako podobný. Připadá mi, ale možná, že ta Sigma má hustší ty bílý chlupy, než tadyhle ta Sedona. Ta Sedona mi přijde, že těch chlupů má teda jako míň, ale jo, má jich o něco míň, ale jemnost, všechno se zdá stejný. No a pak jsou teda tady nějaký štětce. Samozřejmě na oči. Je tady štětec na blending, ten zkosenej, tuškovej, zahnutej, na korektor, všechny možný prostě štětce na oči, to zase potom dám asi na ten e-shop, to bude samozřejmě tam vypsaný, co za štětce konkrétně tam je. Takže jinak teda pouzdro nádherný, pevný, myslím si, že kvalitně ušitý, to je vidět, že ty stehy jsou teda prošitý moc hezky, není jsou nikde žádný na tom pouzdru boule, opravdu pěkný, elegantní černý pouzdro, takže si myslím, že docela pěkná sada. Tak potom, co jsem ale vzala, co teda mi se strašně líbilo, a to je teda určitě si myslím kopie Sigmy, takhle to v takovýmhle pytlíčku, protože Sigma to taky měla v takovýmhle pytlíčku, jo, takže opravdu, jako myslím si, že ta inspirace tady je minimálně evidentní. Je tady u toho zase nějaký prospekt. No a tohle z toho, takhle je tahleta sada. Já právě přesně tuhle růžovou sadu jsem si objednávala od Sigmy. Akorát, že Sigma už ji teda nevyrábí, což si myslím, že je docela škoda, protože ta sada je super, ale tak ono je to úplně jedno, protože jsou zase ty sady v těch pouzdrech, že jo, který jsou se s těma štětcema stejný, takže je to fuk. Každopádně takhle vypadá teda to pouzdro. Takhle to normálně rozbalíte. A teď to takhle vyndám a no, ale tak to je fakt hezký, jako. To je vlastně fakt jako Sigma, no. To je to, co mám v podstatě já. Akorát tohle je od Sedony. Takže takhle to vypadá. Jo, takhle přesně jsem měla tu Sigmu v tomhle pouzdru. Já to pouzdru samozřejmě taky mám, ale používám teďko ten pás. Mám ty štětce takhle v tom pásu. Já vám to můžu ukázat asi takhle. Protože jak klíčem ostatní, tak teď mi tady nějaký štětce vypadly, to nevadí, jak klíčem ostatní, tak to mám takhle v tom pásu, ale jinak normálně to přišlo tady v tom pouzdru. Takže to vypadá takhle. Jsou tady zase všechny tyhle štětce, štětec na pudr krásnej, zase takhle to vypadá, tohle je Sigma, tohle je Sedona, ta Sedona je trošičku méně hutná, ale myslím si, že to fakt vadit nebude. Takže štětce krásný, jo, tahle sada se mi líbí, to je super. No a potom tady mám další sadu, ještě takovouhle podobnou, akorát, že teda v černým. Já jsem ji vzala v černým, protože jsem si říkala, že jako ta černá je taková univerzální barva, kterou určitě oceníte, takže zase takhle vypadá pouzdírko. No a když to rozbalíte,
Tak klasicky takhle na vás vykouknou štětce, který jsou černý prostě, takhle černá sada štětců. Takže si myslím taky hezký, elegantní a normálně to i voní. takže si myslím, že kdo nechce teda investovat do té Sigmy, která je o trošičku dražší, tak si myslím, že tu Sedonu jako bych asi brala, když to vidím, jo. Ale říkám, zatím jsem to jako neskoušela nějak dál, ale vypadají ty štětce fakt jako dobře, vypadají dobře, takže si myslím, že... Jo, a tohle už je teda ta sada Vortex. Ta sada Vortex obsahuje takhle tyhle štětce, které přijdou tady v tom. No a je k tomu právě takovýhle pouzdro. Takže to já rozbalím a ukážu vám to. Myslím si, že tahle Vortex sada je dobrá určitě i pro začátečníky, ale určitě právě hlavně i teda jako rozšíření i pro nějaký třeba lidi, kteří se jako líčejí víc, protože opravdu ty štětce jsou tady, ale jako když to vidím, tak je to vlastně asi taky pro začátečníky vhodný úplně v pohodě, protože ty štětce jsou tady obsažený všechny. Já jsem se trochu bála, že ne, ale jako jo, je tady i tato na obočí, pak jsou tady nějaký malý štětce na oči, zkosenej, blending brush, tyhle na linky, na nanášení očních stínů, takže to si myslím, že štětců na oči je tady opravdu hodně. No a potom ta sada Vortex obsahuje teda malý konturovací štětec, který je vhodný právě takhle na nanášení třeba bronzeru nebo tmavého pudru, tenhle ten štětec na make-up. Potom, co je teda super, určitě je tenhle ten štětec, takový ten jakoby tulipánovej, který je bezvadný taky zase, jo, na bronzer nebo na něco takového. Potom tenhle velký teda na pudr, tenhle páv, no a pak je tady nějaký tenhle ten malý štěteček, který si myslím, že je Narty, ten je v takovýmhle pouzdru, jo, ten bude asi Narty, ten vypadá teda takhle, což je super, že takhle vlastně na ty rty je to takhle v tom pouzdru, to se mi jako moc líbí. Tak, teď jsem si to tady rozbordelila, ale nevadí, jdu dál, abych vás nenudila. Tak, takže to jsou teda ty štětce obsažený v té Vortex sadě, no a potom je k tomu teda normálně takovýhle pouzdro k té sadě Vortex, který prostě rozepnete, takhle úplně celý to rozepnu, jo, takhle ho rozepnete a máte normálně vlastně, můžete to mít buď to jako pouzdro, takže to můžete mít normálně uchovávat v tom pouzdru, a nebo když budete někoho líčit, tak je tady na to i tenhle ten pás, který si normálně dáte kolem pasu, no a jste úplně jako profík vizážista, takže to mi připadá super. Já si myslím, že oni na té Sedoně to mají právě jako celkově sadu, tohle to pouzdro s těma štětcema, ale tady to mají zabalený zvlášť, tak já nevím, jestli by to bylo dobrý dát na e-shop zvlášť, anebo jestli to dát asi jako sadu, ale asi to tam dám jako tak, jak to mají oni, abych jim to nějak nekazila. Tak a tohle to nevím, co je, jo, to je ještě ta sada, to je ta stejná jako tamto, tak to jsem vzala dvakrát. Tak jo, tak já nevím teda teďkon, jestli jsem vám ukázala všechny štětce, které budou na e-shopu, ale každopádně doufám, že hlavně ty sady a ty kapuky teda jsem vám ukázala, takže na to když tak mrkněte, jestli vás Sedona zajímá. Myslím si, že investice asi to bude určitě dobrá, protože zatím jsem na ní četla jenom samý kladní ohlasy a faktem je, že takhle teda navomák a jako fakt ty štětce jsou jemňoučký, vypadají hustý, když na ně šáhnu, tak z nich nic nepelichá, takže si myslím, že jako určitě jo, za mě jako já určitě si nějaký ty štětce z té Sedony nechám a určitě bych si to pořídila. Tak, to by bylo asi všechno, mějte se zatím krásně, doufám, že tohle video vás bavilo a zase možná někdy příště si dáme zase nějaký třeba štětcový video. Čau a hezký den!